Když se řekne agentura pondělí, tak si představím spoustu věcí, ale nejvíc asi svoboda, překonávání překážek, nic není problém, všechno se dá řešit. Lidé, přátelé. Klid, mír, pohoda, zdravý rozum. odvaha lidí, kteří nerezignovali a rozhodli se z života vytěžit maximum a žít naplno, a taky odvaha lidí, kteří se rozhodli jim v tom pomáhat. Ujdu velký kus cesty. Radost a bezprostřednost a ve své podstatě vlastně přirozenost života. Červeno-bílý záchranný kruh. Starosti, veselí, radost, mnoho věcí. Plno úsměvů a hodně obětavosti. Smysl, vztahy, přátelství. Dcera Rozárka tady byla jako klientka a že jste jí naučili komunikovat, takže z ní teďka sebevědomá, krásná žena. Spoustu upřímných, usměvavých, nekomplikovaných lidí, který mě úžasným způsobem inspirují. Věřím, že dělají spoustu dobré práce. Parta úžasných a skvělých lidí. Dobré vztahy. Je to radost prostě je potkávat a být s nima. Mám ty lidi rád. Skvělá, smysluplná činnost, která, když se otočím a vidím ty výsledky, která je úplně nádherná. Ne zachraňovat, ale podporovat, a to si myslím, že to je to základní, co agentura Pondělí dělá. A vybaví se mi, že je co slavit, ať žijou a tím to vydrží co nejdéle.